Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Co se stane, když použijete záchod v letadle? Otázka, kterou si možná každý z vás položil. Padají z letadel hovínka na hlavu? Zda je to pravda, se dozvíme v tomhletom videu. Letěli jste někdy v letadle a potřebovali jste opravdu na záchod? Spoustu lidí se bojí jít letadle na záchod a není to z toho důvodu, že by tam něco smrdělo. Každé letadlo má určitý počet nádrží, kam vaše výkaly po spláchnutí putují. Šance, že tyhle nádrže nebudou těsnit, jsou opravdu malé. Pokud tedy nedojde k vážné poruše systému, nádrže v letadlech mají určitou hranici, která se nesmí přesáhnout. Komerční letecké společnosti mají logicky více nádrží, jelikož s nimi cestuje více lidí. Pokud jsou ale přeplněné, tak v některých případech dojde k tomu, že výkaly padají z letadla na auta a domy. To se ale naštěstí moc nestává, i když někteří věří, že si to ti na zemi pouze vymysleli. Jedna takováto nádrž má 75 litrů, ale vejde se do ní mnohem více odpadu. Aby se ujistilo, že nádrže vydrží dlouho, počet cestujících je omezen. Většina letadel je navržena tak, aby nádrže nebyly nikdy úplně naplněny. Jakmile letadlo přistane a cestující vystoupí, přijede fekální vůz, který všechno odčerpá. Poté je vše připraveno pro další cestující. Pokud nejsou nádrže po každém letu odčerpány, je opravdu velká pravděpodobnost, že výkaly přetečou uprostřed letu. To je také důvod, proč letadla nezletnou do té doby, dokud nebudou nádrže odčerpány. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak by byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se mi loučí Zek. Čau čau.